Na olympiádě v Riu bylo v rámci olympijské atletické vesničky distribuováno podle oficiálních strojů na 450 tisíc kondomů. No, tak zřejmě můžeme předpokládat, že sportovci v volném čase asi nechtěli nafukovat balónky, že? Už Jiří Korn v jedné ze svých písniček zpívá nejdřív je trénink a potom ženy a sport. A Monkey Business se k tomuhle tématu také vyjadřují dost konkrétně. Jejich loňské album a pilotní single z celého tohoto alba mají totiž název Sex and Sport Never. Už samotný Platón kdysi říkal, že by se sportovci měli před sportovním výkonem jednoduše vyvarovat veškerých sexuálních aktivit. A třeba takový boxér Muhammad Ali si dával oraz od sexu dokonce 6 týdnů před zápasem. Existuje celkem zaběhnutý a rozšířený mýtus, že sex před sportem následně snižuje sportovci výkon. Podle studie publikované v anglickém časopise Frontiers in Physiology, to je vlastně hranice ve fyziologii, to ale vlastně vůbec není pravda. Nicméně posuďte sami, kdybyste měli následující den podat nějaký seriózní, pořádný sportovní výkon, věnovali byste se bez výčitek v noci předtím sexu déle než 30 minut? Laura Stefani z univerzity ve Florencii, kde mimo jiné učí i sportovní medicínu své studenty, říká, že v současné vědě v podstatě neexistuje dostatek potvrzujících důkazů, které by vlastně tvrdily, že sex před sportem může sportovci následně výrazně snížit výkon. Takže to vyhýbání se sexu možná není až tak účinné, nebo ten sportovní výkon neovlivňuje tak, jak se domníváme. Vědci prošli v rámci studie řadu jiných prací a zjistili, že ženám, atletkám, rozhodně sex noc před výkonem nijak jejich výsledky nezhoršuje. Dokonce maratonským běžcům, kteří měli tedy noc před maratonským během sex, se některým z nich i výsledky následující den zlepšily. No, nevím, jestli se člověk zrovna musí jaksi dávat na maraton, aby zjistil, že sex je bohulibá činnost a že má blahodárné účinky, pokud vás samozřejmě baví a užíváte si ho. To je ale jedna z věcí, o které v práci vědců není ani slovo. Neřeší v ní míru uspokojivosti sexu versus tedy následný sportovní výkon. A ono se to týká hlavně tedy nás žen, protože u nás to jaksi není tak jednoduché, že bychom spojovali uspokojení v sexu tak přímočaře tomu, zdali jsme dosáhli orgazmu, zdali byla slovy mužů erekce, ejakulace, zdali proběhl ten správný výkonnostně ideálně nastavený sex. Doktorka Stefani také podotýká, že téma sexu před sportem nebylo příliš zkoumáno s ohledem na typ fyzické aktivity, který potom sportovci vykonávají a jaký vlastně druh či úsilí musí ten druhý den vyvinout. Možná by ten obrázek byl úplně jiný u hráčů golfu a úplně jiný u vzpěračů těžké váhy nebo u těch boxerů, u plavců, u běžců. Mohli bychom si samozřejmě udělat mnohem širší obrázek. Jenom mě napadá, kdyby se skutečně zjistilo, že sex noc před sportem má velmi pozitivní vliv. Jestli by to takové ty mladé sportovkyně, které jsou v těch méně demokratických zemích, jo, které jsou hodně jako pod dohledem různých poměrně drsných týmů, i co se týče dopingu, jestli by jako nemuseli tu noc předtím souložit povinně, jo? Jestli by jim to jako ty lékaři a trenéři nedoporučovali jako povinný doping, no. Tak to samozřejmě může být i odvrácená strana takovéhohle výzkumu. Tak třeba se o sportovcích ještě v příštích letech něco dovíme na základě těchto výzkumů, hlavně o sportovkyních ženách. Ale my se teď společně podíváme na to, jak sex noc před ovlivňuje nejen sport, ale i nějaký výkonnostně náročný den ve vaší práci, pokud zrovna druhý den očekáváte, že bude perný,
náročný a nemusí být jenom fyzicky, ale i třeba mentálně klíčový moment ve vaší kariéře, tak jakým způsobem to ten sex před může ovlivnit. Na to se podíváme v naší plné verzi Sex Café, takže na pokračování tohoto dílu se můžete podívat na www.sex-cafe.cz, kde po registraci můžete tento díl dokoukat a podívat se na tipy a rady a informace o tom, co vám sex před perným výkonnostně náročným dnem v práci může přinést a co naopak může mít negativní vliv na to, jakým způsobem druhý den v práci podáte svůj výkon. Takže na www.sex-cafe.cz se můžete dokoukat a pokud se dívat nechcete nebo vás to nezajímá, tak se s vámi velice ráda uvidím příští týden ve čtvrtek opět u dalšího pořadu Sex Café. Mějte se krásně. We'll be right back.